Vidíme tady poměrně jednoduchou konstrukci dvouelektronkového rádia, audionu, takzvaného audionu, které je přímo směšující vlastně zařízení, který vyniká svůj jako poměrně velmi jednoduchou konstrukcí dobrou funkcí. Nicméně, když se tady na to rádio dívám, tak je opravdu s podivem, že v tak partizánských podmínkách, jako byly lágry tady na Jáchymovsku, bylo něco takového možné jako vyrobit. Když k tomu vlastně přidáte to, že to podlehlo nějakému utajení, to znamená, že to velmi často museli rozebrat, ty součástky ukrýt někam odděleně a pak zase dávat dohromady, tak je to velmi značí to o tom, že konstruktéři toho rádia museli mít velmi dobrou znalost vlastně jako radiotechniky a my se museli být velmi zruční a zkušení, protože pravděpodobně asi neměli k dispozici žádné měřící přístroje nebo aspoň složité měřící přístroje a bez nich to rádio vůbec naladit a uchodit tak, aby fungovalo, bylo pro mě naprosto nepředstavitelný a obtížný úkol. Když se podíváme na ty jednotlivé součástky, z čeho je to rádio teda vlastně sestaveno? Jsou tam dvě, jak se dívám tady na schéma, tak jsou tam dvě elektronky, dvě pentody, která jedna vlastně dělá vlastní vysokofrekvenční vstupní díl, ladí frekvenci, druhá funguje jako nízkofrekvenční zesilovač. Ta konstrukce je podobná. Některé díly i tady na té replice jsou vidět, že jsou dělaný doma, že jsou vlastně jako z amatérských podmínek dělaný a ta důležitá funkce nebo respektive ten toho konstruktéra, který to prováděl, bylo, že vlastně si vyrobil vlastní součástku, o který neměl žádný parametry. A nebylo tam napsáno, kolik má jakou hodnotu a tak. Takže on tu součástku věděl, jakou má konstrukci a on ji musel správně aplikovat v tom svém rádiu a správně naladit i s tím, že nevěděl vlastně, jaký přesný parametry má, protože neměl k dispozici žádný měřící přístroj, kterým by si ty parametry mohl ověřit. Muselo to být velmi složitý a navíc ještě u tohohle konstrukce rádia je každý rozebrání a složení dohromady zase spousta dalšího ladění, protože i geometrické umístění těch součástek vlastně záleží na tom, jestli to rádio ladí nebo neladí a jak funguje spolehlivě a dobře. Takže opravdu smekám z radioamatérského hlediska, smekám před konstruktérama, který v takovýchhle polních podmínkách byli schopni vyrobit takhle kvalitní rádio funkční, kterým dokázali naladit svobodnou Evropu, která v té době vlastně vysílala na středních vlnách z Mnichova, takže ten vysílač byl poměrně daleko. Voláme skauti a skauti, přátelé skautinku a všechny československou mládež. Já jsem, Pavle, na tebe dostal kontakt od skautů v Jáchymově a prosili jsme tě o součinnost, protože jsme vlastně potřebovali dostat zpátky do éteru původní archivní vysílání Rádia Svobodná Evropa z 50. let. Jak se taková věc vlastně dá dneska uskutečnit? No tak moje úloha byla o poznání jednodušší než mých kolegů v 50. letech, protože jsem k tomu použil dnešní moderní digitální přístroje, který v podstatě tu práci udělají za nás. A já jsem to vlastně jenom upravil tak, aby signál užitečný z nahrávek tehdejších svobodné Evropy jsme mohli vlastně dostat na tu správnou frekvenci, kde tehdy vysílala
přímo Svobodná Evropa, aby jsme rádio mohli ověřit a mohli jsme zjistit, jak funguje, jak ladí. Když to přiblížíš ještě trochu víc, co si teda přesně musel udělat s tou MP3-kou dnešní? S tou MP3-kou jsem musel udělat to, že jsem ji vlastně musel namodulovat amplitudovou modulací na signál někde v pásmu středních vln, tak, aby vlastně to rádio bylo schopné ho přijmout a zase zpátky demodulovat. Takže opravdu moje úloha nebyla tak složitá, protože jsem k tomu použil nejmodernější přístroje, který tohle to všechno umí, a stačilo jenom vlastně propojit mobilní telefon s dalším digitálním přístrojem tak, aby výstupní úrovně signálu byly v pořádku a vlastně modulace amplitudová procházela správně ven. A mohli jsme to tady na velmi krátkou vzdálenost, ale ověřit, že opravdu to rádio přijímá, když má anténu a funguje tak, jak má. Což můžeme potvrdit, když si teď vezmeš sluchátko na ucho, slyšíš ho jasně, co bylo těžký vlastně, jak to bylo těžký ho naladit vlastně? No, to je právě to, že to rádio je poměrně těžký, když už ho je sestavený, tak je poměrně těžký ho naladit, protože má poměrně jenom úzkou pásmo, kdy vlastně funguje. A i dneska, když jsme to zkoušeli ladit opravdu s moderníma přístrojema, měřícíma, tak měli jsme problém najít to správné naladění všech těch ovládacích prvků tak, aby vlastně to fungovalo. A nedokážu si představit, jak to vlastně dělali tehdy v lágru, kde museli k tomu mít ještě opravdu dlouhou anténu někde venku, kdy to rádio bylo ve vlhku třeba ukrytý a tak dále. Všechny tyhle vlastnosti se mění, musí se čekat, než se ty elektronky rozehřejou, než začnou správně fungovat a tak dále. Takže opravdu to bylo asi velmi, velmi jako složitý a těžký. Kdyby si měl přiblížit laikovi vlastně princip fungování takového rádia, jak bys to řekl? Ty máš tady model, který je vlastně podobný tomu rádiu. Jak taková věc funguje? Vlastně tohleto je podobný model, je to vlastně na stejném principu. Dalo by se to přirovnat, že jsou to rádia našich babiček, možná prababiček, který se vyráběly těsně před válkou nebo v tom meziválečném období. Jsou to jednoduchá lampová rádia, ale i dneska jsou lidé, kteří se snaží ty rádia oživit a snaží se s nimi hrát a stavět si. Já jsem se o to také pokusil, takže tohle je vlastně velmi podobný princip toho rádia, který máte repliku tady. Je to samozřejmě postavené z moderních součástek, ale to zapojení je vlastně staré a princip je pořád stejný. Jo, jedná se o jednoduchý laděný obvod, přímo směšující, kde musíte velmi precizně naladit tu frekvenci, kterou chcete přijímat. To se dělá pomocí tadyhle laditelného kondenzátoru a tady té cívky a tím pádem se určíte ten kmitočet, na kterém chcete přijímat a pak už vlastně je ten signál prochází dál. Jaký součástky tam teda ještě vidíme, ty nejmarkantnější? Tak nejmarkantnější součástky jsou samozřejmě tadyhle ty elektronky, což jsou v mém případě dvě dvojité triody, ale hlavní věc a hlavní srdce vlastně každého přijímače je ten laděný obvod, který je tvořený
kapacitním trimerem nebo respektive proměnným kondenzátorem a cívkou, který spolu tvoří ten vstupní laděný obvod. Tohle rádio je opravdu jako nějaká replika z moderních součástek. Já jsem se to snažil sestavit, ještě to není zcela hotové a opravdu bez moderních přístrojů by to bylo naprosto nemožné, ale i s moderníma kvalitníma přístrojema, měřícíma, to nebylo nic jednoduchého vlastně to sestavit a vyladit tak, aby to rádio fungovalo. Takže opravdu ty konstrukce jsou jednoduchý, ale jsou velmi precizní na vlastně to vyladění, na to, aby to spolu docela fungovalo. A zpátky se vracím k tomu, že tohle v nějakým lágru postavit a provozovat muselo být velmi těžký, protože rádio, která měla vaše babička, tak muselo se dlouho žhavit, než začalo fungovat a pak po spousty minutách, kdy teprve z něho začalo hrát třeba Rádio Svobodná Evropa nebo Rádio Luxemburg, tak bylo potřeba ho dolaďovat a pořád s tím pracovat. Podmínkách, kdy máte proměnou teplotu, rádio musíte vypnout, schovat, utajit, tak to bylo mnohonásobně obtížnější. Děkuju. Slyšel jsi někdy o tom, že by skauti takový rádio provozovali? Je o tom ve skautském hnutí nějaká informace, nebo radioskauti vlastně o tom, co se Jáchymovsku dělo, moc nevědí, ty informace nejsou? Ne, přiznám se, že jsem to slyšel teďka poprvé, že jsem se s tím setkal poprvé, ale možná je to vlastně známka toho, že rádio bylo dobře utajeno a že se na ně nikdy nepřišlo. Ale neslyšel jsem o tom. Mám spousty jiných příkladů, kdy radiomatéři si stavějí svoje vlastní zařízení, podobné zařízení stavějí, ale o tom, že by to někdo dokázal v Jáchymovském peklu, jsem minulých dob jako neslyšel. Slyšel jsem o tom až teď. Perfektní. Pavle, já ti moc děkuju za tuhletu prezentaci. Budeme doufat, že ať už během korony nebo po koroně se spolu zase spojíme a zkusíme dotáhnout modulátor, tak aby jsme měli vlastně jako obě části té věci k dispozici a mohli jsme ji umístit do budoucího muzea ve Věži smrti, aby tam byla k dispozici široké veřejnosti a návštěvníkům. Takže já budu jenom rád a děkuju a budu se těšit, že i návštěvníci budou schopni slyšet přímo autentický zvuk vlastně takovéhohle rádia a přímo ten přednes autentický, tak to budu rád zaslechnout. Perfektní, děkuju moc, měj se moc hezky, Pavel. Taky děkuju.